Kapitola 0 až 15b, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Nic těžkého, trošku procvičíme. Tak, nejak to budeme procvičovat? Dva deštníky, do levého deštníku bude kapat. Menší čísla než 8, do pravého větší čísla než 8. Takže zvedejte rukce. 4 je menší než 8, máte zvednutou levou ruku. 14 je větší než 8, máte zvednutou pravou ruku. Tak jdeme dál. 5, menší, 0, menší, 15, větší, 1, menší, 13, větší jak 8, 7, menší než 8, 10, větší, 12, taky větší. 9, větší. 6, menší. 11, větší. 3, levá ruka nahoře. Stíháte? 3, 2, taky menší. Tak bez vás. Tak a teď už se v klidu pustíte do práce. Takže 12 je menší než. 15, 13 je menší než 14, 3 je menší než 13 a tak dále. Všechno zvládnete.